Ostatní zatím nestíhají. Diop, zpracování. Diop jde sám, bere to na sebe, Diop! Nádherná! Zmátl oba dva a bylo to ruka, nicméně ještě! Diop! Moc se nahlas mluvilo o výjimečnosti tohoto utkání před jeho výkupem, tak ta návštěva je slabá a pozor toho. Může mu centr. Distribuzione Cristali je ve své pokračující depitu Ganajny na pole. Nárak. Suneme Gendaka Harma. Centrovat a pozor na tohle, že doráže Kopečný, velká šance Říva, je to gol. Stále Vukadinovič vyhodnotil to tak, že Diop je v offsideu, ale ten gol platí. Vybral si správně, protože Pazdera tam byl volný a břevno po střele Diop. Vukadinovič. Diop zkoušel to z úhlu a srážel balon pro spoluhráče, ale nikdo tam nešel. Vukadinovič si ukázal a balon taky dostane. Ne. Diop to vymyslel náramně, Štípek. Obhodil si Grigara. Samozřejmě zase v situaci oběma týmů, teď ovšem pozor na Diopa. A může založit protiútok Diop. Ani druhá šance zastavit protiútok nevyšla a napravo se rozebíhá Kopečný. Pazdera. Jeho nákop dopředu, Diop se tam snaží uvolnit a Poznár. Budou dít následné okamžiky. A dobrá hlavy. Zatím nespánění Pedro. Ček se dobíjí z dobrou hru, tady šance Poznara. Čech po nepříliš úspěšné výsledkové sérii. Je to z dálky, blokovaná střela. Strana nezafungovala moc dobře a tak je tu znovu tlak. Ukady. Diop sice byl lehce zatažený Jindřiškem, ale dokázal se ho zbavit. Hezká individuální činnost od... Jednu akci, která je stála to cené vedení. Teď zase Diop ideálně nachází Vukadinoviče. Krásná klička, Diop dostal se ke... Traore, tentokrát startuje Diopa, který je velmi rychlý. Rosto s ním bude mít plné ruce práce. Tady je Traore. Ta měla být využitá, ale využita nebyla. Zjiští měli v prvním poločasu několikrát štěstí a uvidíme, jestli jim štěstí bude krát. Ano, Diop u míče, zatím dnešní dvojnásobný střelec pokusil se o... Ale tento rychlý protiútok jim nešel náramně. Janouškovi to nevyšlo, Diop se otočil s balónem, tady nebude mít jednoduchou pozici, ale ustálí zase to... Diop podržel balón a může jít dopředu, nabízí se mu tam Harba a vlevo ještě běží Matějov, Harba. A ta kombinace hradeckých skončila, neporozuměl si tam Janoušek právě s Palinským a tady je rozběhnutý Diop. Už míří směrem k 16. Nakonec hledá nabíhající spoluhráče, ale hradečtí si s tím centrem na poprvé poradili a toho... Centr zleva, který je nebezpečný, ale zase končí u Diopa. A Diop startuje. Teď to byl pro změnu výborný traf. Kombinace fotbalisté Zlína, Kopečný. Diop. Vukadinovič.
Kopečný. To je, jak tento zápas i